obléct se tak, aby vám to slušelo nejen ve frontě na lístky, ale i na projekci, nebo třeba na odpoledním kafi, a to za jakéhokoliv počasí, nemusí být žádná věda, ale hlavně to nesmí být nuda. Jste na festivalu a tak si užijte nejen filmy, ale i svůj styling. Na festivalu zapomeňte na kabelky, vemte si batoh, ale nezapomeňte na podpatky, protože to dělají vždycky hezkou nohu. A kombinujte nekombinovatelný. Kombinujte šaty s holinkama, kombinujte velký kalhoty s podpatkama a to všechno doplňte křivákem nebo nějakou cool bundou. Místo pláštěnky, koženou bundu a tak dál. Přivezla jsem si malý kufr a je tady zima, takže jsem si oblíkla v podstatě všechno, co jsem měla. Takže boty jsou Vagabond, bunda ta je úplně nějaká už asi tak 5 let stará. A tričko, sukně, to jsem myslím HM-ko. Já mám kalhoty z Veromody, top je z Orseje, bluza taky z Orseje a kabelka z Londýna a botičky taky z Londýna. Tak já mám na sobě asi všecko oblečení od Pinko a boty a kabelku mám od Chanelu. A brýle, počkejte, Barbery. A tak já mám triko, kapely, Dillinger Escape Plan, potom mám košile a džísku, úplně klasicky. Je to z praktického důvodu, protože když začne svítit, tak jsou na vrstvy a večera se přidám. Dnes mám na sobě dost pubertácký outfit, já bych řekla. A my jsou svetrik, šala od Furly, kabelka Cochinelli a sluneční brýle Michael Kors. Já mám takový top ze Zary černý a potom sáčko z Bershky. Mám kabelku ze Zary a mám foťák, lomofoťák, abych zachytila atmosféru. Já jsem nad počasím vůbec nepřemýšlela, protože když bude teplo, sáčko si sundám, bude to doufám taky hezké a když je zima, vzala jsem si šál, teda i ta je z HM-ka a když je takhle pod mrakem, no tak to zahřeje. Nosím takovýhle úzký džíny, tričko mám vlastně kapelu, na který jsem byl před týdnem a džínová bunda, líčková, vanci, klasika, no. Já mám dneska tady botky z Vagabondu s řetězem, holý nohy, takže trošku mrznu. Hedvábný šaty z H&M a přesto nezbytný křivák.